tam je dobře. On tam je schovaný, ty vole, letí s tebou. On tady nemá křídlo. Či, to není dobrý, bo to. Co? No, pojď. Tím tam to oušku možná vydej. Tak jsem chtěl udělat ze sebe placatýho, z jiného jsem mohl dělat, viď? Já musel dojem. Standardně, ale. Přistání. Hele, a mobil mám v autě, takže nejdřív tak za půl hodiny. To stejně neslyšel. Jak brzdí to, no, prostě brzdí. Jak má zmatou náběžku, hele, ještě. No, aby to líp krájelo ten vzduch. Ty vole, teď funí dost. Ale ne tady, ale ne. Ale letí to klidně, no. Klidně, protože on to klidně pilotuje, ty vole. To je, jo, je to vtipka. Já bych se tam houpal, ne? Je to přerušený. Vejš? Jo, tady. V první třetině. Já bych zůstala tady to nedefonovaný, no, a tady to se klidně no. Čau. Čau. Sportsmeni. Hajkeři přišli. Za tebe musí dolů pěšky. Čau. Čau. Bohu, je tady čus. Ty vole. Ty vole. Já jsem byl taky suchej. Čau. Ty Japonci to mají vychytaný. Jenom jako ho. Standa už letěl někam dál. Standa už se kámy někdo strkali, jo? Ten už odletěl, a on to plánoval někam. Tady strach ani nemá nic, jo? Vy stali zajímat. Jsou tady jiní kandidáti. To je hodně dobrý pilot tohle. Má hodně nalítáno. No, jedu do Berouna, kucí. Tomáši. Odpoledne, no. Tak tam je svoz. To by mi neprošlo. Jak jedu? Ne, v půl pátý je návrat. Dopoledne do Berouna, ne? Ne, já jedu z Berouna v půl pátý.
940 metrů. To je úroveň startovačky, ne? Yes! Krásný! Bundu, podívej na mě. Já jsem si vzal bundu a ona vůbec nedejchá, jo? Samý spocenej, ty jak zvíře. A nebo to je možná ten Tomáš, ale má jiný křídlo, no? Já nevím. No ale přistává teda moc pěkně. Jakoby nějaká, no hele, a to, a já jsem měl právě takový, jakoby tady, normálně, že a z nějakých možná deseti, jakože jsem jako spadl docela divoce, no. To, co mu tam udělalo, tak mě udělalo v nějakých, a docela náraz na nohy. Takže to moje přistání bylo ještě jako dobrý, jo? No, to tvoje bylo krásný. Tak dík. Tak co, jaký jsou dojmy? Ještět, ale teď máš jiný křídlo, ne? Než jsi měl na té Rašovce. Ne, tohle. Tohle je to samý, jo? Jo, akorát takhle barevný, minul se najdu, no. Takhle barevný bylo, jo? No. Se mě zdálo nějaký tmavší z dálky. No, možná bylo víc zataženo. Že bylo víc zataženo. A dík, tohle si nebereš? Ty vole, dík.
Ty vole, dneska to nejsou dobrý starty, ty vole. Dík. Bacha, štíro. Thank you.
Jo, jo, krásný. Jupi. Yes, yes. Ježiš, to je paráda. Super, tyjo, bomba. Nejlepší křídlo. Děkuju. Já myslím, že se minimálně chtěl vrátit. Ale jestli se v tomhle vrátil, tak je dobrý. Thank you.
Tak David má první přelet. No, už jsem zažil i klidnější přistání teda. To je zase standa, ne, ty vrazy. To pěkně nakopávají ty turbulence. Přesně tam v těch místech. No. Přesně. Běž tam, rotuj, ty na silnici. Ne, on se tam bude vracet, ty. Se nechceš vracet, ty. Od silnice, ty vole. Ty, co má prokletě nízko.
Ty vole. Nazdar. Boží. Boží přistání, jo. Ty vole, jak hraje, ty vole, ještě to poslouchá, ty jako diskotéku, ty vole. Ty poser, ty vole. Kolumbie. Takhle se lítalo v Kolumbii, na Tesla. Ach jo. Tak ti to vrčí, jo? Jakože ti to vrčí, když stojíš, vole, taky? Protože to je nulka. To je nulka, jo, ty máš nulku, jo? Teď mám nulku, no. No jako máš ji zaplou, jo, že ji posloucháš. No, tady na tom váriu, jo, já to moc neřeším. 77,6. Oh, yes. Nějaký mezi přistání? Tentokrát ne. Ale... Byl jsem dost nízko tam u těch, u trosek. Hele, tady jsi protáhl z Krištofáček, jsem koukal, ne? Čo? Musel jsem normálně v téhle sedačce čůrat, to bylo celá hardcore. Celý jsem se jako rozet, takhle jsem si zvedl to olovo. A pak jsi se zvedl druhý olovo. A... Tak já mám normálně tu hladičku, ale dneska jsem si někde. Hele, na Krištofáček jsi to tady protáhl, ne? Ještě jsme koukali. A vrátil se zpátky na přistávačku, teda na startovačku. No, trošku jsem to ještě natáhnul. Vidělo jsem, že tobě to letí jak svin prostě, no. Ale je úplně vidět, jak šlápneš ten speed, vole, jak to jako zrychlí. Ne, tak nešlapal jsi takhle nad tím, tamhle někde před přistáním, ne? Ne, to jsem letěl po větru. Já myslím směrem sem, nebo na ten pišto fakt nešlapal jsi. Ty vole, hezký.